Oh. Takže čau, já tě zdravím u toho videa a toho se bude takový rychlý kecání ohledně anabolik a rozvíjení síly. Protože tady koluje strašně jakoby čím si péš, tím silnější seš a podobně. A krát, že ono takhle vůbec není. Tak úplně za prvý tohle to je čistě moje zkušenost, moje zkušenosti, moje vědomosti a není to žádný navádění, ani nabádění, ani doporučování, jo? aby si neřekl. Tak já bych začal tím, že uh, záleží hlavně na, na genetice. Pokud jsi naturálně geneticky silný a nadaný, tak ti anabolika v tom ano, podpoří. Pokud geneticky nejsi silný naturálně, tak to žádný anabolika nepodpoří. Takže to je úplně ta první věc. Ono ano, nabereš nějakou sílu, ale určitě ne. Do takových možností. Jako, jako uh, jsou ti lepší lidi ohledně ty síly, jo? nemůžeš si myslet, že budeš brát a budeš benčovat dvě stovky, když naturálně máš podmysl 120, fakt ne, věř mi, že ani třeba z těch 160 nebenčeš, ani těch 150, kdyby si sypal rok, dva, tři, čtyři, pět, můžeš pat celý život a nemůžeš se dostat ani třeba do 180 bench, ani na 160, to je prostě fakt, takže prosím vás lidi, nemyslete si, že na, uh, začnete sypat a budete prostě silní vy vidíte jenom ty lidi, co, mají, co jsou geneticky nadaný na to, aby měli tu sílu a ono je to prostě na tom internetu, protože ty lidi, co berou a tu sílu nemají, tak vidět nejsou. To je úplně za prvý. Za druhý. nezáleží ani moc na látce. Ano, jsou vyhrazení látky, tady ti tu sílu dokážou podpořit víc, ale pokud se bavíme o anabolických anodogních látech, tak látek a dobrý genetice na sílu, tak ti bude stačit to minimum, aby si dokázal nabírat sílu. To se mluvíme třeba o testiáku čistým. Samotný Larry Wheels, o oh, jeden z nejlepších palicerů na světě, nejlepší, nejlepší, tak uh, mluvil o tom, tam jsem odkaz na video, bude to v popisku, tak mluvil o tom, že měl dvě rozdílné přípravy. Jedna příprava byla 16 týdenní příprava podpořená více látkama, Skládalo se to třeba z testáků, nějakého trenu, e, nějakých orálů, jako je haltestin, oxymetalnu a podobně. A druhou přípravu měl čistě na testáků, a posledních pár týdnů to podpořil jenom orálem. E, myslím, že mluvil o oxymetalnu, což je nandrol. A říkal, že měl stejný nejlepší výsledky na těch méně látkách, jenom testáků a nadrolu. než když to přepálil s těma látkama. Protože měl skvěle poskládaný trénink. Věděl, co dělá. A měl plán. Takže ano, pokud máš tu genetiku, stačí fakt takhle maličko, aby se byl ještě lepší. Pokud tu genetiku nemáš, tak se můžeš usypat smrti a neboješ silný, jako třeba já, třeba. Takže, o, teď se pobavíme o mých zkušenostech, co jsem měl třeba já, pak se povíme o tom, jaké jsou třeba látky na podporu té síly který jsem třeba ani neskoušel. Tady se budeme mluvit o tom, co jsem zkoušel já, tak uh, měl jsem třeba, dejme tomu, testák, dron a tohle to byly takové ty látky, které mu tu sílu ano, podpořili. Nebylo to něco, že by to vyskočilo, o toho ty látky ani nejsou, ale progresivně jsem byl furt a furt a furt silnější, dokud jsem na těch látkách byl. Hlavně jde o to, že jsem byl v kalorickém nadbytku a progresivně přetěžoval ty svaly a tu sílu. Pokud se budeme o nějakých látkách, které mi tu chvíli ukázali z týdne na týden strašně jako, podpořit, tak to byly orály. Byl to Dianabol a Anadrol. To jsou látky, na kterých, když jsem je použil, na mě je to látka, která má krátkou dobu rozpadu, to znamená, že si to vemeš a do pár hodin to můžeš cítit. Dejme tomu do 5 až 8 hodin. A ten plný efekt to má třeba už po dvou dnech, což žádná píchaná látka prakticky nemá. Oliová. A na těch orálech dokázal tu sílu o, týden co týden strašně zvýšit. Ale pozor, na těch orálech nedokážeš tu sílu zvyšovat neustále. Můžeš to zvýšovat třeba 3-4 týdny a pak už se to jak kdyby prostě jako zlomí a už to tak nejde. Proto ty orály nemá smysl brát další dobu a hlavně jsou toxický na játra a ledviny. Skrz to, že se žerou a jdou skrz žaludek. Takže o, třeba takový oxymetolon a Dianabol mi tu sílu dokázali hodně podpořit. Potom třeba Stanozol o, orální, o, u něj jsem tu sílu taky zaznamenal, ne takovou, ale zaznamenal, ale pozor, tam je risk zranění, protože vysušuje klubní aparát a jestli si zesílit, tak na tohle se chceš prostě omezit, prostě nechceš si mít vysušený klubní aparát, se znaží o to, aby jsem měl právě, že zavodněnej a aby se nezranil. Takže ten stanozol je pro mě taková zbytečná věc na tu sílu, spíš by se to používal na tý, do té diety, na to vytvrdění, vysušení té postavy, těch svalů a podobně. Takže ten stanozol na sílu se taky dá, ale je tam to velký riziko. Oxandrolon, což je anavar, u něj jsem tu sílu nezaznamenal prakticky vůbec, takže tam jsem nezaznamenal žádnou sílu. A co taky boldenon, u něj jsem nezaznamenal taky jako žádný nárůst síly, ano, ale prostě bylo to s kombinací jinou látkou a, a tam není ta síla prostě tak, tak znát, jo. mi mm. prostě ty látky, jako je Dianabol, a anandrol, mi prostě dokáže tu sílu vždycky strašně jako zvýšit. Hlavně ty orály, to je prostě záležitost pár týdnů, že tu sílu ukážu prostě úplně vymaxovat na svoje maximálky. I když se třeba nezaměřuju na tu sílu, třeba co jsem byl čtyři měsíce v dietě, tak jsem nezvedal jako nic silově, abych se nezranil. A co jsem skočil do objemu, tak jsem za 4 týdny byl stejně silný jako na konci objemu. Měl jsem 90 kg a na konci objemu jsem předtím měl 108 kg a měl jsem prakticky stejnou sílu za 4 týdny. Tím, že jsem byl v kalorické nadbytku a měl byl jsem podpořený těma látkama. A potom se budeme bavit o látkách, co jsem třeba nikdy neskoušel, ale a je tam to velký ale, protože se hodně využívají na tu sílu. Používají se i v kulturistice, ale využívají se hodně i na tu sílu. Uh, Budeme se bavit o uh, halotestinu, což je orální. Potom se bavit o superdrul, taky orální. A potom tady píchaná věc, co se jmenuje testosteron suspension. Je to testosteron, který je bez esteru. Prakticky, co si ho píchneš, tak to vykoluje. Hned, jo? Prostě hned. Proto se to nevyužívá v kulturistice, protože je to věc, kterou bys si musel píchat 4x, 5x denně, aby si dokázal tu svůj hladinu udržet. Protože, jak to nemá ester, tak to sice to využiješ hned, ale na krátkou dobu a po krátké době to z tebe zmizí. Má to tu krátkou dobu rozpadu, což prostě nechceš, že jo? Proto se to užívá u powerlifterů většinou v řádku hodin až minut před výkonem. Nevím, kdo to tady třeba používá, nevím, jestli se to tady používá v Česku, ale vím, znám pár lidí, nejme tomu třeba Mark Plummer, o tom mluvil, hodím taky do popisku odkaz na to video, a mluvil o tom, že s kombinací s halotestinem a tohle testosteronu dokázal v řádku hodin zvýšit svoje maximálky o 20 kg. Což se tomu dá věřit. On je to strašně silný člověk, má dokonce, byl šestý nejsilnější člověk, člověk v sedm trojboji asi do 90 kg, z takového, asi v 20 letech, což je masakr. A říkal, že tyhle ty dvě látky mu dokázaly sílu úplně nejvíc prostě jakoby nabustit. Takže uh, využívá se i Anadrol, teda uh, halotestin, super Superdrol orální, většinou se používá v nějakých krátkých intervalech, protože je to hodně toxický, tak se většinou využívá třeba, nevím, dejme tomu pár týdnů před, uh, před tím výkonem. Denně se to využívá, a většinou se potom o, završí pár hodin až minut tím testosteronem bez esteru. Jo, většinou celou tu přípravu ještě držej normálně třeba klasický testěák, nějaký nandrol, aby se nemuseli zranit, cítili se líp a potom to podporují podporu ty těma věcma. Pak je tady ještě ten trembolon, ale ten jsem měl v dietě, vlastně o, acetát a o, u mě bohužel, jak nemám jídlo, tak síla neroste. Takže jsem, i když jsem byl na trenu o, v dětě, tak jsem tu sílu prostě nezaznamenal vůbec žádnou jako nárůst. Je pravda, že jsem třeba dva týdny před, o, před soutěží tlakoval 60 jako na kozy, ale pro mě teď to jen výkon prostě málo, jo. O, já to tlakoval třeba desetkrát, ale pro mě je to prakticky jenom rozehřívačka teď, jo. Takže dokáže to určitě nabrat sílu, ale zase být nějakým kalorickým surplusu, a správných rukou, jo? ne v dietě, prostě tam je to dobrá pomůcka, aby si tu sílu udržel, ale ne, aby se jako byl silnější. Nebojím se o tom, jestli máš dietě třeba 10 látek, jo? já jsem měl v dietě 3 látky, to byl Testiak, tren a o oxandrolon, což je jako nejmín toxický orál a jako nemá žádný extra benefity, jo? Takže uh, za mě teď to taková zkušenost moje ohledně silového rozvoje s anabolikama. A u, uh, jak jsem řekl, u mě to prostě uh, nejrychleji působí na těch orálech. Jasně, že jo, orále se prostě rychle, rychle rozpadají, rychle se využívají, tak proto dokážeš si u nabrat takhle rychle. Ale pozor, pokud nemáš tu genetiku, tak je ti to k hovnu, jo. Můžeš, může být jeden člověk, který má maximálku na bench 100, druhý má maximálku na bench 100, jeden začne brát uh, oxmetalon třeba 50 mg denně, po týdnu benčné, nevím, 105, druhý oxymetalon 50 mg denně, po týdnu benčné 130. Bohužel je to ta genetika, ale tak to bohužel chodí. Takže pokud se mišíš nad tím, že chceš být, uh, prostě nabrat sílu s má, tak být tebou z toho zdržím. A když už, tak prostě na to jít jednoduše a prostě, když už se do toho opřeš, tak prostě ať je tam čistý testák a zjistíš, že se na to máš nebo ne. Jo. Hlavně mít prostě dobrý plán, to je to nejhlavnější, jo. ne to hnát prostě skrz anabolika. Já jsem naturálně prostě benčoval dvě stovky a tlakoval na ramena 160 kg. Je prostě bylo to naturálně u 100 kg a jako ty látky mi to podpořili. Jo. Já jsem teď vlastně po celý ty dietě, jsem netlakoval na ramena vůbec, protože jsem měl to zranění, tak jsem po čtyřech týdnech po té tý tlakoval 162 x na ramena. Takže já jsem prostě člověk, co dokáže strašně rychle reagovat na tu sílu ohně anabolik a ne každý to má. Takže tak, to je to jsou moje zkušenosti, to já si všechno, co ti tomu řeknu. Nesypej, nebuď blbej, jenom to poslouchej. Díky a měj se. Čau.